8, 7, 6, 5, 4. Start se vydařil, zatím žádná kolize, čistě. Petr Grof trochu odjel Michalu Masovi, ale Michal to určitě začne tahat a bude se tlačit. Ovšem za Michalem se vydal Jirka Tlustý, který rozhodně nechce být outsiderem, měl by se nepochybně ještě promluvit do pořadí a zahojovat případný titul mistra kategorii Open Micro. Takže Petr Grof zatím na prvním místě, za ním s osulem zhruba 1 vteřiny Michal Vítavás. Tady může rozhodovat troška štěstí, náhody, prostě cokoliv. Lepší koncentrace, vidíme fantastický souboj bojovců, Michal se dotahuje na Petra Grofa, ale Petr zatím stále drží odolává. Na třetím místě Jirka Tlustý, čtvrtá markéta, pátý Stamen, šestý Podorán. Technických pasážích ovládla první pilotí bezchybně. Michal určitý návrh stahuje, ale stále je vlastně odstup. Takže první budka Houda. Máme za sebou minutu 20 sekund. Takže ještě předlouhý, zhruba 4,5 minuty. Uvidíme, jestli vydrží gumy, jestli neskočí motory. Jestli jezdci ztratí koncentraci. Stále se 21. Na první místě Petr Grof s odstupem 0,6 sekundy Michal Vítavás. Michal tohle si může jet na jistotu, nemusí příliš útočit, stačí, když si udrží Petra Grofa, je tomu na dohled 1-2 metrů. A je to má nástup testový tisk. Na druhou stranu Petr Grof musí jet naplno, musí snažit získat rozhodující náskok, aby spadal náskok testový tisk. Máme za sebou 2 minuty 20 sekund a situace se nemění. Petr Grof na prvním místě těsně za ním Michal Vítavás. Oba jezdci předvádějí vynikající jízdu, Michal útočí, zatím se mu nepodařilo a teď udělal chybu Petr Grof a Michal je první. Uvidíme, jak odpoví Petr Grof. Tuto chvíli Michal získává nepatrný náskok, vyzvil. Petr Grof zahuje do náčka. A Michal chyboval nicméně, Petr to nevyužil. Je to vyzvátný souboj, velmi těsný, Michal jede, Petr chyboval a Michal získává náskok. Prosím, pustí do kolo, děkuji. Takže na první místě Michal Vítavás. 1,23 sekundy náskok. Jsme v polovině poslední jízdy. Na třetím místě Markéta, čtvrtý Jirka Tlustý, takže Markétě taky jak vyměnil motor silnější a dá se, že to pomohlo. A další chyba. A to vypadá, že 3,5 minuty jízdy, 2,5 minuty do konce Petr Grof ztrácí a chybuje Michal Vítavás, získává poměrně značný náskok, 6,5 sekundy, takže teď se uvidí, jestli neudělá on nějakou fatální chybu. Petr Grof musí to jet na doraz a zatím stále ještě drží druhou pozici. Na třetím místě je Jirka Tlustý, podařilo se mu vytvořit Markétu. Takže Michal stále drží zhruba 6 sekundový náskok, který by tu znamenal, že je mistrem. Minuta a 30 sekund do konce. Minuta 30 sekund do souboje. Michal má poměrně značný náskok, je to téměř 2/3 kola při těchto rychlostech. Jirka Tlustý na třetím místě ztrácí 5 sekund na Petra Grofa. Takže tento souboj není tak napínavý jako předchozí.
nicméně je možné, že si smířili se svými pozicemi a jdou na jistotu, protože přeci jenom i druhé místo je velmi zajímavé a tady se vždycky neodpouští jakákoliv větší chyba předácení vozu na boudu, pozdější nasazení znamená velkou ztrátu. Poslední minuta tohoto mistrovství. Ano, děkuji za puštění okolo. První Michal Vítala, 21 kol, druhý Petr Grof, 21 kol, třetí Jirka Krustý, 21 kol. Petr Grof má ztrátu 6,3 vteřiny a naopak náskok zhruba okolo 8 sekund na Jirku Krustého. Chyba se udělá. Rychle na sadě, prosím. Přehodil. A je to veliká chyba, která stála v tuhle chvíli možná Petra. Místo uvidíme, jestli ten náskok byl dostatečný. Před konci je, že Petr Grof zatím ale ještě druhý. Michal Vítala suverénně první, Petr Grof druhý, Jirka Krustý na třetím místě. A uvidíme, jak to dopadne do letu. Časový limit vypršel, dojíždíme v podstatě poslední kolo, takže první Michal Vítala, 25 kol, druhý Petr Grof, ustálí tu obrovskou nočku, 24 kol. Nicméně bude otázka, jestli tento výsledek nebude znamenat ten výlet mimo dráhu, jestli nebude znamenat potom ztrátu a propad na třetí místo. Jirka Krustý, 24 kol, třetí v této jízdě, Markéta Vítala, 24 kol, čtvrtá. Stavení Otřek, čtvrtý 23 kol, Ivo Trojan 23 kol, pátý. A za pátý.